Tak ahoj lidi, tady jedeme ťák 8, po dlouhý době zase natáčím další video a ze serveru Minivales. Je to server ne 1.7.2 a takovej zajímavý je. Takže já se kouknu, jestli tu jsou nějaký zabár. Takže doly, jestli tam doufám, že tam hned nejsou diamanty, protože to pak fakt je pak na prd, když ze začátku člověk má hned diaše. Super, nejsou. Tak jo, já si natěžím na nějaký dřevo. Kumpáče je to. A omlouvám se dopředu za můj činnej dětský hlas. Nevím, čím to je, když je mi 14. No, to teď řešit nebudu. To je nějaký sebe. A dneska bych měl v plánu si vyhlídnout nějaký místo a možná si postavit i nějaký ten barák. Uvidím. Nevím, kdy to dám na web, ale rovnou to tam dám, budu muset stačit. A rovnou říkám, že takový lidi, co mi napíšou, že to je hrozný, ok, je to hrozný, jenomže daj mi dislike a napíšou, ať na to seru. Já se na to nevyseru, já to dělám pro zábavu a ne kvůli tomu, abych ty videa měl luxusní, já si to jenom hraju prostě pro zábavu. Takhle točím a to. Abych se nenudil, jako já v tom nevidím jinak význam, proč bych to měl dělat. Takových lidí už jsem nenapsal, ať na to seru, ale já se na to nevyseru, mě to baví. No, ale oni to prostě nepochopějí. Já nejsem takový, že bych to že se na to hned vyseru, když mi napíšou, ať se na to vyseru. Takže u toho nebudu klábosit. Tak, těžím. Nasadit. Hop. Tak. Sakra. Tak já hned půjdu dát. Raz, dva. Kompa. Sekerku. A meč. Tak. Já ono už tady je nějaký je, super. A jsem si nějaký to zabít. Takovej level prostě. Mám takovej pro zábavu. To budu dělat tenhle sérii. A když jako do začátku ty doly jsou dobrý, ale jinak já se dívat nebudu. Protože mě to pak připadá blbý. Takže pak jako nemusím nic hledat, jenom když si řeknu, ale tam mám doly, tak proč si tam nezajdu, když tu jsou warp doly. To je prostě podle mě totální retardat. No. Já jdu. Já ani nevím, na čem bych měl mluvit. Jo, a hardcore budu natáčet, ale budu od znova, protože tam ten svět jsem tak trochu se vymazal a nevím si, takže
Jestli ho budu natáčet, tak pojede úplně hodně. Což asi podle mě vadit nebude. Protože na mě stejně skoro nikdo nekouká, ale to je jedno. Super. Tam se někdy nějaký myslet, co je, žádný zombíků. Aha, tady je tenhle tu, jak se jmenuje, to mě vlastně jmenuje, ale to pak není zábava teda. Když člověk jenom jednou kopne a už má celý strom skácený. Když je to usnadnění práce, ale není to takový. A co? No. Sakra, kravnu. Aspoň, že tak, to by pak byl server, jako bylo by to dobrý, ale když admini dávali lidem věci, co si řeknou, tak by jim mohli říct, dej mi enchant al třeba meč a bylo by to na prd. Aspoň teda podle mě. Hop. Já půjdu hledat asi nějaký pomoc. Zmizelý. To místo nám nedá. A koukám, že sekerka se ničí, jako bych zničil celý strom, aspoň že tak. Tak já si nejdu, to místo si najdu. Jdeme příště. Vár přírody. Je tak chyběli. No. Jo, čem bych mám mluvit? Jo, a chtěl bych říct, že už mám stránku, ale zatím tam není skoro nic, protože jsem si udělal nedávno. Jsem se zase do toho trochu opřel, takže já jdu, takhle, no nějaký tam místo, kurva. Tak, hop. Jo, to jen tak nejde ani místa nenajdu. Stop. A tady se místa nezběží, to je aspoň takový. Tady asi si někde udělám barák a nebudu to řešit už. No, třeba tady ve vodě. No, 2, 3, 4, 7, 8, 12. Musím odsledovat tak ještě. Kolik to mám? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 12 mám. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 12.
Tak. Tuhle stranu a mám to. Takže já postavím barák. Bude 5, 3, 4. No tak to dřevo mi fakt nebude stačit, tak já skočím tam. Nějaký ještě naklidím. A rovnou říkám ti, co chtějí, aby mi napíšou, ať na to seru, tak jim rovnou říkám, že já se na to nevyseru. Jsem říkal ze začátku, já to dělám pro zábavu a ne kvůli tomu, abych, nevím, třeba jako byl třeba nějak slavný. Jasně, že by se mi to líbilo, ale to se nikdy nestalo. Tak, opět a kurňa. To nebo. A i jestli byste si na tomhle serveru chtěli pak zahrát třeba, tak já když tak dám do popisku, víte. No. To počítám. Tak. Tak jim to vypadá dobře. Já si dám. Tak. Takhle. Ještě nějaký to. Ale tohle je dobrý, že se to automaticky zasadí. To teda jo. S tím souhlasím, ale nesouhlasím. Tohle mi docela vadí, že se to hned zakáže. Yes. Tak. Nice. Tak. To taky se žere dřeva, ta podlaha, tak no. Já budu řešit. Jo, já pak budu muset na písek vlastně. Kuleskou. Takhle. Napadne, zatím bych a to snad bude stačit na chvilku. Neříkám teda, že se to bude úplně každému líbit, anebo že se to vůbec někomu bude líbit, no. Má být. To řešit nebudu. Tak, takhle. Dobrý. Tak se veliká sedí. Jo, já si tak na ten barák udělám restu. A aby mě někdo třeba zapomněl. Hop. Hop. Tak, tady bude okno. Okno. Tak, a tady bude. Nevím. Tak, hop, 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 hop.
dobrý. Ještě tady. Abych asi měl pro mě udělat podlahu, ale... No tak dobře. Tak mi dá zabrat. Tak. Bude to potřeba. Tak kašlu, tam nedali. Tak podlahu udělám nakonec. Se natáčím už na... Tak to když tady za chvilku končím. Tady dostaneme takhle končím. Aby to nebylo příliš dlouhý. Tak, tak. No, když to nemůžu, to asi nenapadne. Aspoň dám ještě kusí podlahy a potom asi končím, vidím. Můžete prosím dát den? Děkuji. Třeba. Tohle je server kamaráda, ten mi nabízel, že by mi dal kámoše, to je server. Že díky němu vím, že tenhle server existuje. Mě docela baví, on je takový zábavný. Mě to jako každý. Tak já si dělám lopatu a půjdu na nějaký ten písek. Já to psal, že natáčím. Tady to je mnoha zemnější krávoviny. Chci natáčet v klidu a ne kvůli tomu dělat nějaký event. Chci jenom natáčet v klidu a ne tak event. Vlastně tak, nemůžu. Ježiši, ty vole. Teda něco. A to už jsem přesunul do baráku. Jo, takže uhlí a písek. To nevím.
bude stačit. To si dodělám okna a dneska to jsou zabavu. Dělám okna, že to je dlouhý videa, to nemá pak smysl. Takže to člověk potom jenom přeskakuje, aby viděl co nejvíc. Aby nemusel na to koukat celý. Je video. Když to video třeba má od 4, skoro 1 hodinu třeba. Tak nejde podle mě. Ale každý má svůj názor. Můj názor je, že to je tak. Musím na to koukat skoro hodinu. Nevím, jak to máte vy, ale já to mám tak. A to bude stačit. Kolik mám? No. No. Já si to musím udělat dobře. Potřebuji 4, 8, 12, 16, 4. Tak musím zatím ještě pro nějaké dveře dřeva, abych si mohl vyrobit. No. Tak, docela vypadá dobře. Ten podle mého názoru. Mně se to líbit nemusí, že? Každý má jiný styl. No, já už jsem zvyklý na 1.8. Asi to uděláme svůj. Čím se dělá hra. Už já. Já doufám, že se to nebude sekat. Se to teda neseká, ale doufám, že ne. Tak. Vlastně hotový. Já bych to dneska ukončil. Doufám, že se vám tohle bude aspoň někomu líbit teda. Takže zatím čau.